Žáci základní školy Boženy Němcové měli jednu vyučovací hodinu na to, aby si vytvořili svůj vlastní rozvrh na Etnoden Boženy. Ten proběhne 23. února. Vybírat mohli ze zhruba 20 předmětů, které jsou zaměřené na jednotlivé státy, a ty budou spolužákům přibližovat různými činnostmi. O Mexiku si budou povídat při výrobě mexických náramků, při diskuzi o Tibetu se budou vytvářet mandaly a jako Keltové se budou zabývat horoskopy. My si vybíráme třeba to, co nás baví, nejdřív třeba ale podle hodin. Já tam třeba budu mít společenské hry a počítačové malování. Já jdu na společenské hry, turnaj v dámě, PC malování, asi na olympiádu. V rámci tady toho projektového dne vlastně naše škola naplní i náš vzdělávací program, co se týká průřezových témat mezi jednotlivými předměty. Právě zde se objevují ta průřezová témata, vlastně, která spojují některé předměty v naší škole. Všechny tyto předměty jsou vázané k nějakému státu, v tom je ta etnika, v tom jsou to etnické propojení, to znamená, objevují se tam prvky ze zeměpisu, z občanské výchovy, z dějepisu a další.